Čus, bando, já vás vítám u mého studio tour, neboli takový herní koutek. A zde můžete vidět starý koutek, jak to vypadalo. Tři monitory, tady mám green screen, který používám. Zatím vidíte rozvrh, poličku s bordelem. Takový menší bordel na stole, to si nevšimejte. No a takhle tady já jsem donedávna žil. Takhle hezky osvětlení. Nahoře dole. Takže tohleto je teď můj takový herní svět. Tady mám polici. A než to zaostří kamera. Tak, tady mám ten green screen, který používám. No a tady vlastně takhle taky moje herní studio. No a takhle já tady vlastně teď takhle tady budu hrát, budu vytvářet různý videa pro vás, takže doufám, že teď už to tak nějak vypadá na nějaký úrovni. Secure the capture zone. Eliminate infiltrators. The zone is under assault. Takže lidičky, tady vidíte vlastně moje studio. Tady bych vám ukázal můj takový herní setup, už trošku starší, více používaný, takže tady jedná se o klávesnici MSI, to samý taky i myš od MSI. To samý i podložka mám od MSI. Můj hlavní monitor je taky MSI. Co se týká vlastně komponentů do počítače, tak používám taky od MSI. Takže tady to vlastně vidíte. Co tu vlastně všecko je. Kterou aktuálně používám grafickou kartu. A když se podíváme na monitory, který momentálně používám, chci do budoucna udělat jakoby upgrade těch monitorů, tak vlastně můj hlavní monitor tak MSI G2707, další monitor používám od Dellu a další monitor používám od Asusu. S tím, že hlavní monitor má 165 Hz, nějak Dell má 60 a Asus má taky 60, ale všecko jede ve Full HD. Co se vlastně pak týká sluchátek, tak ty vlastně používám HyperX bezdrátový. Už taky něco mají za sebou. Na to ta kamera zaostří. Jak vlastně používám
repráky od Geniusu, je to vlastně 2.1, takže na každé straně mám reprák, tady máme subwoofer aktivní, pak takový menší bordel, to si nevšímejte. No a tady vlastně používám vlastně webkameru, teď vám ani neřeknu název té webkamery, ale má Full HD rozlišení. Co se týče vlastně herního křesla, to je vlastně taky od MSI. No a to by bylo vlastně tak nějak všecko, no, co taky používám.